Poslední době jste mě tady tolik neviděli, protože mě pohltil náš úžasný 10denní výcvik Kortač, který jsme mohli opět po roce pořádat. A tak jsem tolik nebyla přítomná na sítích, ale teď už mě tu pravděpodobně uvidíte zase o něco více a chystám se opět odpovídat i na vaše otázky. A dneska pro vás mám takové kratší upozornění, protože bude platit jenom do dnešní půlnoci. A sice do dnešní půlnoci máme ještě prodlouženou o jeden den speciální letní slevu na online kurz Jak žít své sny, který už teďka v průběhu léta můžete procházet, můžete se spojovat s tím, na čem vám v životě skutečně záleží, můžete se začít učit a zvědomovat a rozšiřovat způsoby, jak nejenom snít o svých záměrech, ale jak je i naplňovat, jak je zhmotňovat, jak je žít ve svém životě. A já jsem na tyhle letní dny připravila speciální letní slevu na program, který si už teďka můžete projít nebo postupně pozvolna procházet a současně spolu s tím máte i vstupenku na lednový online kurz, kdy tímhle seminářem budu ještě i virtuálně provázet v komunikaci. Takže vy získáváte, řekněme, s předstihem přístup do kurzu, který pak poběží ještě jednou s mým živým doprovodem v lednu. Ale je moc výhodné udělat to už teď, protože už v průběhu léta a podzimu budete moct snít, připravovat se, přepisovat přesvědčení, která vás brzdí ve vašem životě, a začít se víc ladit na to, jaký je ten život, který vám osobně dává smysl, jaké oblasti vy jste chtěli začít měnit, naplňovat, tvořit, a já vás tím budu provázet krok za krokem. Takže tohle je pozvánka do online programu Jak žít své sny, který ještě do dnešní půlnoci je za speciální letní cenu. A ta sleva měla končit už včera večer, ale protože řada z vás ještě žádala, jestli je možnost vstoupit dnes, tak jsme ji prodloužili. Tak, se na vás budu těšit a mějte se moc krásně. A zdravím vás teďka už zase z domova a věřím, že se tady teď pro vás budu objevovat opět o něco častěji. Mějte se hezky.